Takže pokračování. Minuta v obchodě. Sežraný bek. Šalter páka. Roky! Roky! A teď už tě mám dost. Roky, vstaň! Co to je? Co to je? Tohleto? Tak tohle už je vrchol, ale. Co? Kdo to udělal? Takže zase tady nikdo nebyl, jo? Podívej se na mě. Roky, tohle už není prdel. Podívej se na mě. Ty jsi to nebyl. Podívej se na mě. Podívej se na mě, kdo to byl. Tohle je vrchol už ale. Ty kráso. No tak to je zajímavý. Tak tohle udělat u našeho auta, tak si sebereš fidlátka a jdeš. Slyšíš? Kdo to byl? Nikdo. Fakt výborný. Výborný. Hajzliku jeden.